sobotní ráno, někdo svůj den začíná kocovinou a někdo se cítí výborně a jeden na trénink další a jeden děti a já všem dětem na naší planetě přeju jen to nejlepší, jen ty nejlepší rodiče a lidi. Běžte si zacvičit, běžte si proběhnout, splňte kyslíkový dluh, prostě nastartujte dnešní den pozitivní náladou a pak se věnujte svým dětskám, vemte je někam, užijte si spolu prostě den, žijte, nedávejte do sebe žádný hovna ani alkoholy, to je zbytečný. Možná někdo řekne, jo, to je debil, vole, v sobotu se má odpočívat z rána toto. Ty vole, možná mi to ani tolik toho nedá z ráno si zacvičit v sobotu.